Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u dalšího videa s Richard Bands Rally. Mnohokrát všem děkuji za super podporu u prvního dílu a ať už z komentářů nebo počtu zhlédnutí lajků jsem usoudil, že vás to zaujalo a že byste chtěli, ať natočím něco dalšího, a tak jsem se rozhodl, že tak učiním. Jsme tady zpět, ale trošičku pozměněná situace. Stále si s tím nějakým způsobem hraju a ten maďarský mod, řekněme plugin, jsem se pokusil vyměnit za ten český. Mám s tím nějaké problémky, komplikace, ale to tady nebudeme rozebírat, nebudeme zacházet do nějakých technických detailů. Myslím si, že to nejdůležitější se mi podařilo zprovoznit a to je hlavní. Takže uslyšíte českého navigátora nebo navigátorku, chcete-li. Většina tratí je v pořádku připravená, stejně tak většina vozů, takže to je to podstatné, si myslím, nějaké drobné detaily nevadí. Každopádně, ještě jednou vás tady všechny vítám, moc vám tady předem děkuji za pozornost, za lajky, za komentáře. A kamže se dneska podíváme? Podíváme se dneska na Slovensko, konkrétně do pekla. Je to tak, RZ-ta nazvaná Peklo, která, jestli se nepletu, by měla být součástí slovenské rally Lubenín. Pokud se pletu, tak mě opravte. Hledal jsem, co se dalo, nic moc extra se mi nepodařilo dohledat, ale ať už je to, jak je to, měla by to být velice, velice zajímavá a velice dobře udělaná RZ-ta a nemůžu se dočkat, až se na to vrhneme. No a s čím, že se na to vrhneme, dámy a pánové, vrhneme se na to rovnou s favoritem. Škoda favorit, legendární kousek a bude to, doufejme, paráda. Pomaličku, polovočku se to stává mým novým oblíbeným rally autem. A zvykám si postupně, výkon to bude určitě bídný, tímto se předem omlouvám všem hardcore hráčům Richard Bands Rally. Ti si raději by měli přikrýt oči a nedívat se. Ideálně, pokud nechtějí přijít o oči. Každopádně si to užiju a doufám, že vy také. Pojďme se na to rovnou vrhnout. Pojďme tam naskočit. Jak tady vidíte, Barum Rally Szemetin. Tady tohle je třeba jeden z problémů, který se mi nepodařilo vyřešit. V tom maďarském modu jsem tam měl krásný přehled prostě tratí a mapku a informace a v jaké zemi je ta RZ-ta a tak dále, délku. A tady, to je v tom českém pluginu, tady mám díru a vůbec nic dalšího. Ale hlavně, že tu ty tratě alespoň jsou, jak říkám, no, detaily nebudeme řešit. Máme tady peklíčko. Myslím, že i reverse verzi obrácené a dokonce i na sněhu. Pojďme tedy na peklo, pojďme tedy do pekla, lépe řečeno. A s jakýmže to vozem, myslím si, že počasím a tak dále necháme tak. Pěkné počasí, žádný déšť, ať nás nic nepřekvapí. Dámy a pánové, pojďme na favorit, Škoda Favorit 136L, skupina A, pneumatiky, počasí, vše by mělo být nastaveno, vzhůru do akce. Je to tady, snad jste připraveni, já jsem říkal rally Lubenín, myslím, je to Lubeník, takže tímto se omlouvám. A pojďme na to. Snad jsem neulil start, myslím, že ne, a vyrážíme kupředu. První metříky s favoritkem. Hlavně přežít, to bude hlavní můj cíl. Vůbec to neznám. Jo, neřeš, nebudu to řešit, to zatočí samo za mě. Myslím, že říkala neřeš, jo. Ne, neřeš. Vracečky, to je můj velký problém v Richard Bands Rally. To se mi tady zatím nepodařilo ještě pořešit. Zatím žiju. Přežil jsem déle, než jsem si myslel, že přežiju. Do kopce. Zvládnem to. Favorit zatím žije. Je mě pocvakat ruční brzdu. Velice dobře se s favoritkem jede. Tady ho vidíte i zvenku. Ale to nebyl dobrý nápad. Pojďme se vrátit zpět. Schoval jsem volant v nastavení, protože mě rozptylovalo to, jak
se otáčel jiným poloměrem, než jak se otáčí volant můj. Stejný problém, který jsem měl ve VRC 9. To nevyberu. To je fotograf ví, že jede Molda, tak se čuměl někam jinam po ptákách. Nefotil, neměl zájem fotit. Krásná, ta RZ zatím úplně parádní. Můžete typovat, kdy to rozsekám. Nebo kdy sejmu nějakého z diváků. Kteří by se měli raději klidit cesty. To byla zásadní chyba. Pojďolka. Co je? Já jsem to rozbil. Auto je vážně poškozeno, já jsem to rozsekal. Co se dá dělat? Na vteřinku jsem povolal z koncentrace, podíval jsem se dolů na to, kolik nám zbývá do cíle kilometrů. A jsem ve strobně. Tady vidíte, že v rally prostě váš mozek se musí 100% soustředit na jízdu. Pojďme ještě jednou. Jedem, vyrážíme kupředu. Doufejme, že tentokrát už to bude lepší. A že se favoritek pod námi nerozsype. Tady ten úvod byl docela rychlý, ale pak už se tady přihnaly ty pekelné vracečky. A ještě takhle pěkně do kopečka, až tam ty šutry z jedné strany, pneumatiky z druhé. Paráda. Psali jste mi v komentáři někteří, že jste si to také vyzkoušeli. A že je to paráda. Vůbec se vám nedivím. Dokonce se mi ozval někdo, kdo bydlí kousek od jedné z těch tratí. A ani netušil, že je takto k dispozici na projetí a že skutečně odpovídá velice věrně skutečnosti. Takže byla paráda projet se v místech, kde normálně třeba chodí. Je tady spousta tratí z celého světa, RZ Rally, rychlostní zkoušek, chcete-li. Ale mě osobně nejvíce zajímají ty české a slovenské, pochopitelně. Protože to je taková, řekněme, raritka, kterou běžně v rally hrách nenajdete. A to je to, co mě nejvíce učarovalo. Takže minule jsme se proletěli jednou z českých RZ, dnes tady Slovensko pro změnu. Tady ta hodně táhla a brzy se dostaneme do místa, kde jsem skonal. Když to mám říct slušně. Měl bych se soustředit a poslouchat spolujezdkyni. Neřeším. Tyho to, jak bych přejel ve verku. Zvuk. Doufejme, že jsem žádného tvora nepřejel. Bacha na ty různé sloupy. Tady jsem, myslím, chcípl. Není to samozřejmě žádná super ďábelská bestie jako vozy skupiny B, tento favoritek, ale má svou výkonnost. A tohle nedopadlo dobře. Tady mi to nějak úplně chcíplo a teď to nedokážu nahodit. Yes. Nakonec se to povedlo. To jsem přehnal s tou ruční brzdou, ale pokračujem. Žijem, auto přežilo. Utáhne se, jak moc se utáhne. Vlasenka. Se blíží určitě také nějaká. Hlavně přežít.
Smrt v očích. S favoritem. A ta RZ je úplně luxusní. A dal jsem do půlky. Dal jsem do půlky, přesně do půlky. 4,1, máme ujeto, 4,1, zbývá do cíle. Během loadovací obrazovky. Tam byla hláška, že musím potlačit svou touhu jet rychle. A že musím naopak jet s citem a pomalu. Abychom předešli tomu, co se stalo před chvílí. Pokusím se. Dámy a pánové, držte palce. Pokus o přežití této RZ-ty číslo 3. Tímto samozřejmě žádám slovenské diváky, kteří třeba tam už byli, ať už osobně na té rally, nebo jen tak se třeba, já nevím, projít v těchto místech. Aby mi dali když tak do komentu vědět, jak je to věrné realitě. Já tam samozřejmě nikdy nebyl, takže těžko říct, vypadá to parádně. A věřím, že to bude i parádní, co se týče toho převedení ze skutečnosti do hry. A i kdyby to nebylo úplně na 100%, tak je to paráda. Blížíme se k místu, kde jsem skapal naposled. Takže tady raději opatrně. Nikde tady už to bylo. 4-1 myslím bylo do cíle. Tady byla nějaká zrada totiž. To je ona. Ten strom si pamatuju. On je problém, že tady třeba v jiných rally hrách často člověk napálí třeba do nějakého stromu, OK. Ale různé křaky a menší stromy a tak dále, tím prostě to auto projede, když to tady, co jsem zatím měl možnost vidět a pocítit na vlastní kůži, taky nějaký menší strom nebo křak prostě vás pěkně podsuchá a tady se to asi rozvíme. Zlato, pojď. Jedem. Ještě to přežila. Dámy a pánové, přežili jsme naši smrt. Divočina, kláda u cesty. Už jsme za polovinou. A to je co říct. Jestli já to dojedu do cíle, tak budu slavit. Tady se nám do toho zamíchala i angličtina. Tady mám řezat. Byla tam taková otevřená plocha, kde se to dalo fouknout. Z toho mám strach. Jak říkám, neznám to vůbec. Takže... Nic jsme neviděli. Hasičák tam nestál, lidi tam nebyli, nesrazil jsem nikoho, neohrozil jsem ničí život. Vůbec se to nestalo. Ty vole, co se tady děje? Ty vole, obíčka. Wow. Ty vole! Já to rozbil. Dávejte pozor na co asi bylo vodní příkop. Ubral jsem, snažil jsem se tam najet s rozvahou, ale je to mnohem nebezpečnější než v Dirt Rally nebo v VRC hrách. Tohle byla zabijárna. Trošku jsem tam najel a úplně mi to katapultovalo vůz. A je po něm.
je po něm, kilometr a půl před cílem, tak ani tentokrát to nevyjde. Chtěl bych to aspoň jednou dneska dojet do cíle. Takže maximální soustředění. Pár krizových okamžiků je za námi. Spousta ještě před námi. 5,5 kilometru do cíle. To bylo na chlup. Nacházíme se necelé 3 kilometry před cílem. Zatím žijem. Pár těsných momentů se tam našlo. A tady opět málem průser na stejném místě. Tentokrát to dopadlo o trošičku lépe. Tady pozor, kde budeme vyjíždět mimo, kde je ta odbočka zde. Pozor! Ty vole, tady krokem. Tak. Tentokrát se to obešlo bez katapultu. Doleva, doprava. Těžká, jo, holka. Budu ti věřit. Táhla hodně. Byli tam těžší teda. Kilometr do cíle. Žádné moldoviny teďka nepředvádět. Už jsem tam čekal na vnitřku nějaký šutr. Tady bude ještě nějaká zrada, určitě před koncem. Něco, co mě dostane. 200 metrů do cíle. Tohle už musím přežít. Yes! Nezabít ještě tady lidi v cíli. Zastavit to tady. Yes! Dejte mi pivo, klobásu. Je to tam. Přežili jsme. Jsme v cíli. Nechci pomoct, nebudu mačkat escape. Vrtulník už pro mě jede. Paráda. 724,29. Průměrná rychlost 69 km v hodině. Favoritek dovezl Moldu do cíle na první pokus. Bezchybná jízda na první pokus. Ne, samozřejmě první pokus to nebyl, jak jste sami viděli, ale povedlo se. Nicméně, hlavní bylo, že to byla parádní jízda na parádní RZ-tě. Parádní jízda nemyslím, co se týče mých kvalit, ale co se týče toho zážitku. Super. Tady máme tady replay, čas 7.24.29. Myslím, že se to určitě bude dát skrouhnout výrazným způsobem a že ti nejlepší z vás tady jezdí. Ani radši nechci vědět, jaký čas. Tak pojďme si to chviličku užít i z televizních kamer. Tady je. Náš favoritek a první metříky. Na Slovensku RZ a peklo. Rally Lubeník. Zdravím diváky. Kteří vypadali. Jakože si to užívají. Mou jízdu asi ne. Asi si užívali počasí. A přírodu krásnou. Dá se to jet samozřejmě i. Opačně. Reverse. No už je to pěkně dlouho, co jsem měl ve favoritu. Jako myslím ve skutečnosti. Thank you.
skoro jako vozy skupiny B. Téměř stejná vražedná rychlost a akcelerace. Ne, ale je to strašně úplně parádní auto. Strašně mě baví s ním jezdit. Není to úplně brutálně výkonné, ale výkon to má a zábava. Je to, co mi jde na jazyk za slovo. Prostě parádně se ovládá. Stalo se. Dámy a pánové, asi vás to nechám si užít už bez mých blbých keců. Já se s vámi mezi tím rozloučím a díky všem za podporu, díky všem za komentáře, za pozornost. Pokud máte cokoliv na srdci, pište do komentů, samozřejmě uvítám jakoukoliv pomoc těch zkušenějších z vás, ať už co se týče toho, jak nějak správně doladit ten plugin, aby mi tam fungovalo vše, co má, abych tam viděl ty tratě, abych tam viděl to, co tam mám vidět. Zkoušel jsem všechno možné a jsem stáhl přímo nějaký mod do toho pluginu, který by to měl vše jako tam v tom menu zobrazit pěkně ty tratě a vozy při tom výběru, ale prostě stejně se mi to nedaří nějak zprovoznit. Těžko říct, s tímhle se samozřejmě velice těžko pomáhá, protože chyby můžou být na tisíci různých místech a může to být tisíc jedna různých problémů, které můžou jakoukoliv chybu, jakýkoliv problém způsobovat, takže nevadí. To hlavní, jak jsem říkal, tady funguje a jsem rád. V popisku videa budete mít určitě nějaké odkazy na ten český plugin, potažmo případně i na ten maďarský původní, který jsme zkoušeli v tom prvním předchozím videu. Pokud jste ho neviděli, určitě mrkněte. No a loučím se. Skutečně se už loučím. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne, pište do komentu cokoliv, co vás napadne. A zase někdy příště u Rally či u jiného videa. Naviděnou, naslyšenou.